Tak David Poliak po prohraném zápase v prvním kole proti Martinovi Blanskovi 6-7-2-6. Davide, co bylo špatně? Tak špatně bylo asi to, že jsem prohrál hned první set v tiebreaku. Měl jsem breakball v tom setu, neměl ani jeden, byl jsem lepší v tom prvním setu. No a v tiebreaku jsem to neuhrál, vedl jsem 2-0, dal mi na 2-1 zpátky, mi dal kicks za síť. Kdyby bylo 3-0, tak je to třeba jiný. No. V zápase jste si hodně pomáhal podáním, na ESA jste vyhrál 11-2. Viděl jste to podobně? Servíroval jsem výborně, no, ale bohužel to nestačilo. Jsem ze hry dělal hrozně chyb, takže... Za stavu 2-3 ve druhém setu jste vedl 40-15, ale nakonec jste to prohrál. Byl to ten zlomový bod? Asi jo. Udělal jsem tam blbost jednu a tam se to zlomilo. No. A letos jste nejdále došel v Polsku na turnaj do semifinále. Berete to jako takový největší úspěch? Co se týče v mužích, tak určitě. Jsem hrál v Polsku dobře a i další turnaj pak, takže tam to bylo dobrý. A jaké jsou vaše následující plány? Tady ty Slovenska, budu se snažit hrát další týden, ten další, jestli bude zdravý, tak. Super, děkuju. Jo, díky.